Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na další mé série videí na cashflow, tedy jaký tok peněz mi za měsíc květen přišel v roce 2023. Podíváme se na to, zda jsem překonal květen roku 2022, podíváme se na to, do jakých tříd aktiv investuji a jak jsou vlastně rozděleny, co se týká mého koláče portfolia. Rozhodně se podíváme na to, kolik vlastně prostředků měsíčně mi chodí z těch jednotlivých tříd aktiv, kdybych je už vybíral a teď v současné době je nereinvestoval zpět do buď stejných nebo jiných tříd aktiv, abych samozřejmě znásobil tu možnost složeného úročení. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Ještě předtím, než půjdeme na dnešní video, chtěl bych vám ukázat už dlouho zmiňovanou investiční platformu Bullios, takovou sociální síť, co se týká investování. Je zde opravdu plno článků, jak vidíte například i od známých investorů, jako je Michal Stupavský a tak dále a tak dále. Můžete si založit vlastní účet, kde mám i já účet, kde mě můžete sledovat. Tady mám profil, kde já pravidelně dávám videa a články, o kterých se zmiňuji. A teď nově Bullios začal nebo založil více částí. Můžete si vytvořit vlastní watchlist, kde si přidáte společnosti, vidíte jejich pohyby. Dále, co tu máme, je Bullios Dividends, což je část, kde vy můžete se stát jejich předplatiteli a sledovat jejich investiční strategii, co se týká dividendových investic, top analýzy dividendových titulů, portfolio 10 firem s výnosem 9,3%, diskuzní skupinu, hledání společností s PE nižší než 15, kapitalizace vyšší než 5 miliard, roční dividendový zisk minimálně 3%, kdo by měl zájem, může se stát jejich předplatitelem, minimálně to vyzkoušet. Dole pod videem máte právě odkaz, kde se můžete přihlásit do části Bullios Dividends. Potom mají samozřejmě další části, jako je Market Advisory, což je další jejich sekce, která se samozřejmě teďka připravuje. A potom tu máme Bullios Academy, taky můžete se stát jejich předplatiteli, kde se naučíte základní informace o investování, myslím si, že ty ceny jsou opravdu velice přívětivé, zjistíte, jaký broker je pro vás ideální, jak nastavit svou investiční strategii, analyzovat firemní výkazy, desítky vzdělávacích článků, videí, titul absolventa akademie a tak dále a tak dále. Takže rozhodně, pokud by měl někdo zájem, dole pod videem máte odkaz, kde se můžete na této sociální síti zapojit, psát taky články, případně se přihlásit do jejich sekce Bullios Dividends nebo Bullios Academy. A my už teď půjdeme na téma dnešního videa. Jako první půjdeme na alternativní investici, nebo tedy říká se jim alternativní investice. Podíváme se na investování do peer-to-peer, v tomto případě peer-to-business, protože na Zonky už jsem skončil. Dále pokračuji na platformě Fingood, kde pravidelně už můžete nastavit i trvalý příkaz, už tam mají peněženku, peníze vám nechodí na účet, ale přímo do peněženky, takže už se vlastně nemusíte o to starat, abyste to tam nahrávali a já, abych si sledoval, kolik úroků už mi přišlo, abych mohl z nějaké částky po sečtení úroků už zainvestovat, což je rozhodně skvělé, rozhodně ta platforma je teďka mnohem více přívětivější. Klidně se můžeme někdy zase ve videu na ní podívat, pokud by vás to zajímalo, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Když se na to podíváme, pravidelně nastavuji 1000 korun, samozřejmě pokud už investice doběhne a je mi vrácena investovaná jistina, tak ji tam pošlu hnedka zase zpátky a zainvestuji. Když se na to podíváme, tak v únoru nejvyšší částka 364 korun, bohužel mám dvě participace, jestli to tak můžeme nazvat, nebo dvě půjčky problémové, takže vidíme, že mi to kleslo na 258, potom jsem zainvestoval, vzrostlo 259 a teď
vzrostlo na 330, ono to vždycky trošičku trvá, než se celá ta částka tedy naschromáždí a zainvestuje se, takže v měsíci květnu 330 korun. Další záložka, co se týká mých tří aktiv, jsou komodity, kde už jsem si i něco málo naspořil, plus udělal jsem něco navíc v nějakém projektu nebo v nějakém práci, co dělám, co se týká podnikání, takže jsem plánoval, že si to nedám do akcí, ale právě například do komodit. Uvidím, kam to ještě pošlu, zda do fyzického kovu, který mám nakoupen zde stříbro a zlato naposledy v roce 2022 na podzim, nebo potom tady v polovině roku 2022 do ETF kopírující cenu zlata. Už jsem se o tom zmiňoval, že bych chtěl jít do ETF kopírující cenu stříbra, bohužel to nám tedy vyrostlo, stejně jako ETF kopírující cenu zlata. Tak, jak jsem říkal ve videích, tak sleduji těžební společnosti na zlato, případně stříbro, například kanadskou společnost Barrigold, tam bych ale chtěl, aby ta cena šla ještě níže, takže uvidím, ještě o tom budu uvažovat, ale přemýšlím, že bych třeba opět šel do té zlaté mírce Filharmonika, té jedné čtvrtiny unce, nebo uvidím, si to ještě nechám, uvidíme, jak to bude. Další záložka už je akciová, a to záložka, kde se podíváme na celkovou diverzifikaci, co se týká zemí. Jsou tady pouze jednotlivé společnosti bez ETF, na to se ještě podíváme. Takže vidíme, že akcie 66%, Česká republika skoro 18% a potom další země s menším zastoupením, jako je Anglie, 4,5%, potom je tady Slovensko, jediná společnost, 3,1%, Kanada 2,7%, Nizozemsko 1,8%, potom Čína, Francie 1,1% a potom Rusko, kde by vlastně mohlo být zastoupení 0, protože je to vlastně v mínusu. A potom tu máme ještě na konci Německo a Izrael do 1%. Zatím stále se mi drží dodržet moji strategii, co se týká jednotlivých společností, a to čistého dividendového výnosu 3% a výše, hrubý mi vychází 3,82. Za květen jsem obdržel dividendu 18,4 dolarů, v květnu 2022 to bylo 13,55, takže o trošičku výše, to je tedy v roce 2023. Další záložka je záložka u FIO e-brokera, zde vidíte vlastně, do čeho investuji, i říkám, co jsem vlastně nakupoval. Naposledy to byly společnosti, jestli říkám správně, tak to bylo Očko a Komerční banka vlastně z dividend, potom ještě v květnu toho bylo více, byl tam Pfizer, Bank of America a ještě jednou jsem nakoupil Pfizer, protože mi přišel za zajímavou cenu kolem těch 38 nebo i pod 38 dolarů. Další záložka je záložka u dalšího broukera, investiční platforma XTB XStation 5, kde jste viděli, že jsem nově nakupoval další kousky. Tady tedy nemám upravenou nákupní cenu průměrnou, tu teprve si musím upravit. Kusů je správně, investovaná částka je správně. Investují do ETFka celosvětového, co se týká rozvinutých trhů, ne celosvětového od Vanguardu FTSE World, ale do od ETF od iShares MSCI World UTIC ETF akumulační. Další záložka je záložka opět investování do ETF přes platformu Portu, kde pravidelně nastavuji, taky mám nastaven tedy trvalý příkaz na 1000 korun, takže je to tam vlastně v pořádku. Tady konečně taky jsem se dostal už do plusu, ještě minulý měsíc jsme byli v mínusu, teď jsem v plusu 936 korun nad investovanou částku 18 tisíc, což je tady za měsíc květen. Samozřejmě další investovaná částka bude potom za měsíc červen, ale to tam ještě nenastavuji, protože by se mi to tady odečetlo špatně. Takže jelikož tam investuji, bo to největší část portfolia, 50% zastoupení je právě do ETFka z společností technologických,
tak právě protože se technologickým společnostem teďka daří, tak proto mi to teďka velice pěkně vzrostlo, dokonce jsem tam i v plusu, co se týká procentuálního zastoupení. Další záložka, záložka s kryptoměnami Bitcoin, kde už mám i nakoupenou asi kryptopeněženku od Trezoru, rozhodně prostě podpořím českou firmu, takže investovaná částka, sice malá, průměrná, nákupní cena v českých korunách, kusy, které si samozřejmě schovávám do kryptoměnové peněženky, takže rozhodně budou v pořádku, někde zakopané, zaházané, někde na zahradě nebo na nějakém poli, pozemku, který máme. A teď už se půjdeme podívat na k závěru tohoto videa, což je právě cashflow a do jakých jednotlivých tříd aktiv vlastně investují a jaké zastoupení to je, co se týká celého mého majetku nebo tedy investičního portfolia. Takže jdeme na to. Když se podíváme na aktiva a celková aktiva, jaký je mezi těmito dvěma vlastně částmi rozdíl? Rozdíl je v tom, že co se týká investování do aktiv, tam nemám započítáno, jak vidíme, podnikání, a co se týká cash pozice, tak není tam započítána celá cash pozice, ale je tam pouze započítáno to, co mám připraveno na investování na nějaké zajímavé speciální příležitosti, protože jsem odečetl to z toho, co jsem chtěl nakoupit do toho ETFka, nebo zainvestovat do toho ETFka, jsem nějakou část odečetl, protože mi přijde, že stále ta situace je zajímavá a některé společnosti, jednotlivé tituly jsou rozhodně zajímavé. Takže když se na to podíváme, aktiva 79% jsou prostě akcie. Komodity 2,8 s Bitcoinem, je to 2,9. Myslím si, že ty komodity s Bitcoinem maximální zastoupení do 10%, kolem 5-6%. Potom tu mám cash 3,4, spořící účet 7,9, potom peer 3,2%, penzijní fond, stavební spoření a to je vlastně všechno. Když se podíváme na celková aktiva, tady navíc máme podnikání a cash pozice, jak vidíte, je větší, protože je tam hotovost, vlastně finanční rezerva, 3-6 měsíců výdajů měsíčních, abych byl připraven, kdyby se náhodou něco stalo, a jinak zbytek už je stejný. Teď se podíváme už pouze na aktiva, už ne na vlastně jednotlivé pozice, co se týká spořících účtů a tak dále. Když se podíváme zde na koláč pravo, tady vidíme pouze akcie, kde vidíme, že se mi ten koláč, co se týká ETF, pomalinku rozrůstá a postupem času věřím, že se právě dostane na ten poměr 80 ETF, 20% jednotlivé akcie, případně později 90-10, kde si opravdu najdu, už jsem si i našel nějakých top 10 společností, do kterých asi budu investovat, pokud mi přijdou zajímavě ohodnoceny, zajímavé ceny, a pokud ne, tak půjdu cestou právě ETF, už prostě nebudu společnosti tak moc sledovat, pravděpodobně ale ty, co mám, si nechám v portfoliu, protože jsou to podle mě kvalitní společnosti, které jsem vybral. Některé samozřejmě, už jsem se o nich zmiňoval, že budu prodávat, protože prostě buď jsem udělal chybu, a nebo se mi nezdají tak kvalitní, případně ten biznis se mi prostě zas tak moc nelíbí. Když se podívám na koláč vlevo, tady opravdu vidíme pouze typy aktiv, jako jsou akcie 60%, ETFka 29%, komodity 3,2, Bitcoin 0,2, Fingu 3,6 a cash 3,9, takže bez spořícího účtu, bez stavebního spoření a penzijního připojištění. A teď na závěr se samozřejmě podíváme na to, jaký tok peněz by mi přišel v měsíci květnu roku 2023, kdybych si ty peníze vybral. Takže z Fingoodu už víme, že to bylo 330 korun, z eToro broukera by to bylo po započtení kurzu, který vidíte, se nám zvýšil na 22 korun, tedy za dolar 407 korun. Sportu mi přišla minimální dividenda, protože tam investuji. Chtěl jsem jít pouze do akumulačních, ale bohužel toto ETF-ko na vlastně vodu,
vodohospodářství, tam bohužel nebylo akumulační, takže to mi tam chodí vždycky do peněženky, potom se mi to tam navíc zainvestuje, takže nějakých 15-16 korun. A co se týká FIO e-brokera, tak tam, jelikož mi přišla dividenda samozřejmě větší z komerční banky, potom někdy přijde i z Coltu, kdy bývá jestli v září nebo kdy, v srpnu se mi zdá, že přijde z ČEZu, takže uvidíme, je 5645, celkové cashflow mohlo být za měsíc květen 6000, skoro 400 korun. Když se podíváme na porovnání květen 2022, tam to bylo 2100, takže nárůst o nějakých 67%, což je rozhodně skvělé číslo. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom víc nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, jak vypadá váš koláč aktiv, do čeho investujete, zda třeba pouze do akcí prostřednictvím ETF, nebo i do dalších alternativních investic, jako jsou třeba obrazy, alkohol, známky, mince sběratelské a tak dále. Rozhodně napište, klidně napište i zastoupení, klidně i z cash pozicí, protože i hotovost jsou vlastně aktiva, i když nám to tedy samozřejmě požírá inflace, kupní sílu našich peněz. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shranou. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.